You can be my guiding light. Keep me company in the night. That's all I need. All I want is for you to stay a little longer now. With arms around me like a tak musíš jít na levou stranu. No dobře. Bylo by fajn. Co děláš, vole? Já to těžké. Pomal! Pomal! I'm in love with the shape of you. A co budeme zpívat? Budeme zpívat nějakou písničku? Dnes se doma prý kompet pod s námi vod. Žijeme len na stále, tu mám stále, teraz som to svieti rovnako, na čistým sám sa chcem nevrať, ale zabudí na sreda, ľudí, čo tu bolo včera.